Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Takhle, už je to celkem dlouhá doba, kdy jsme se naposledy podívali na Fizzyho. No jak vidno, kluk se činil, máme toho tady celkem dost. Takhle, mě zaujalo video hra naskovávanou v zakázané oblasti. A mě toho zaujalo víc, ale na tohle se chci teďka podívat. Mám tady naposilněnou Tropical Fizzy Drink, který by the way je asi nejméně hnusný z těch všech. Tak mi držte palce, to vydržím a jdeme na to. Zahráli jsme si hru naschovávanou v zakázané oblasti, kde tajné jednotky něco ukrývají. A nikdo by na takové místo neměl chodit. Ani ty vole, tak tam nechoď. Takže jestli tě zajímá, kdo vyhrál, tak sleduje až do konce. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, tak momentálně se už před oblastí nacházíme. Kamo, dej jim příště aspoň GoPro, ať furt nemusí takhle držet telefony. Každopádně z předešlých videí, kde hráli na skovku, tak to vždycky byla prdel, ty vole. A zajímalo by mě, kam se skovají. Jste připravený? Jo! Oh, no to jsem zvědavý a myslím si, že tak za 20 minut by se měla dorazit hlídka, takže moc času na schovku nemáme. Tak pojďme na to! Oh, no lidi, upřímně nevím, kam se schovat, ale půjdeme. Jsi to možná mohl oblídnout předtím. Rovnou do budovy. Lidi, my s domem běžíme úplně jinak. Kámo vole, a jaký to má na sobě oblek? To je nějaký hejkal nebo něco, ne? Tak Domča to teda vzal jako poctivě. Cestou než ostatní. A já si myslím, že na tuhle schovku jsem se připravil líp jak kluci a Anetka, protože mám na sobě tenhle ten maskovat. Jako jestli oni mají nějaký zářivý v oblečení, tak určitě. Ty kostým, takže se musím někam pořádně schovat. A tady se všude nachází stromy, tak musím opatrně. Ale za chvilku budeme v budově. Tak, takhle to tady projdeme. Oh, tady to je fakt ohromný. Tak jo, jdeme najít tu správnou schovku. Oh, tady to vypadá odporně. Líbí se mi takový ten kontrast, jak ten Domča. Wow, tady je to super. A ten dom. Tyjo, tady je to fakt hnusný. Jako na záchodech v naší škole. Tam. Jo, tak kámo, vole, jestli svlez na záchody, tak se nemůžeš divit, že to tam je odporný. Když jsou opuštěný několik let. No, tamhle je super díra. Pojďte, pojďte, pojďte. Tak. Oh, tak do tady ti se schovám. Tak jako kámo, nevím úplně, jestli já bych se schovával do opuštěný díry na opuštěnej hajzlech. Tam chyteš nějaký morty, vole. Tak ho jdeme na to. Podívejte se na ten krásný výhled. To budu mít přehled úplně po všech hlídačích, kde jsou tohle. Ty ale nemáš mít přehled, ty se máš schovat. To je nejlepší místo na sovku. A tamhle jsou poskládaný krabice, tak se za ně jdu schovat. Pojďte se. Dobrý, schováme se pěkně takhle do rohu. Tak, pokrčím se a teď už stačí být jenom. Kámo, dej tomu nějaký effort, ty vole. Už jenom to, že máš zářivou červenou mikinu, tak věřím, že budeš vidět jako mezi prvníma. Navíc, když jsi v tom největším prostranství za novejma krabicema, které jsou ve opuštěném baráku. Potichu. Ty jo, tady jsou tyhle krabice, tak bych se mohla schovat za ně. Co tam furt všude dělají, vole, ty nový krabice v tom opuštěném domě? A ona teda holčina docela ječí, když mluví, no, tak se zvědavě, jestli ji najdou. Tak mě tady nenajdou. Ou, lidi, podívejte se, myslím si, že jsem našel to správné místo, tamhle se nachází všude tráva a to se hodí k mýmu obleku, tak třeba se i zahrabeme, pojď. No tak, tam bych se asi úplně nezahrabával, takhle, prvně, není to tráva, ale větve z jehličí. A za druhé, jestli dom v té díře na těch hajzlech nechytne mor, tak ty tady určitě. Ale jako je fakt, že jestli se do tohohle sajrajtu zahrabe, tak tomu opravdu dává effort a asi chce vyhrát. Pojďme tam! Tak, pořádně. A mohl bych si i lehnout. A teď musím být schovaný, doufám. Kamo, ty budeš smrdět, ty vole. Vám, že mě nikdo nenajde a tuhle schovku vyhraju. Lidi, tahle budova je fakt obrovská. Docela by mě zajímalo, co se tady ukrývá, když je takhle zakázaná. Třeba nějaký mimozemšťani. No, ale snad ne, protože mám z nich docela strach. Tak, teď vcházím sem docela do temné místnosti. Tady někam bych se mohl schovat. No, třeba mě míň i uvidí, uvidíme. Tak, dobrý. Lidičky, nevypadá to se mnou vůbec dobře, to jsem viděl pár ostatní, tak se schovali fakt na dobrý schovky, ale já jsem tady úplně ztracenej, co? Kámo, vždyť máš ještě spoustu času, se říkalo za 20 minut, ty vole, tak hledej, něco najdeš. Humy, já ti věřím, vole. To jsem z toho úplně vystrašený, co ty hlídači s náma potom udělají. Já už není čas. Kámo, udělej s tebou něco, po čemu si nebudeš připadat jako chlap. Bože. Není to. No prostě jdu třeba sem a doufám, že půjdu se podívat někam jinam. Tak počkej, on šel jako opravdu za roh první místnosti u toho vchodu, kterou viděl? Vole, Humy, takhle se neskováš a nevyhraješ. Sledujte, tohle by mohlo být dobrý, to je taková betonová vana, no. Když se podívám dovnitř, tak je tam docela dost prostoru. Tak já si dám tohle na stranu a zkusím se tam schovat. Tak, dobrý lidi. No, takhle, hele, úplně nevím. Možná kdybych hrál skovku, tak bych se snažil vybrat nějaký místo, kde můžeš pak přemístit svoji pozici. To tady úplně neuděláš. Tady, vole, do vany, která čouhá do prostoru, je přikrytá, to znamená, že se pod ní může schovat člověk.
Nevím, jestli to je úplně nejlepší skovka. Jako Dom to má zatím dobrý a Domča taky. Zbytek úplně ne. Hop, tam to tady pořádně nad sebe a snad jsem dostatečně schovaný, dobrý, vypadá to pozitivně. No, tahle schovka by mohla být, i když snad jim to nebude připadat tolik nápadný. Docela tam šajníš tou kamerou, takže nejsem si úplně jistý, že když tam půjdou a uvidí tam záři, že si řeknou, že tam nikdo není. Cože, slyší sirény, takže to znamená, že hlídači jsou tady. Kluci, pozor, potichu, už jsou tady! Mně se líbí, jak řve potichu. A řve to, ty vole, že to každý slyší. Ale jeden hlídec se tam nezakryl obličej, tak je rozmazaný. Každopádně jako, co se musí nechat, tak jako palec nahoru za ty masky. Ten effort evidentně v tom nějaký je. To mi nějak uniklo. Aha, jsem úplně nevěděl, že v tom videu budu mít takhle jako zbraně. Jste jako na druhou stranu, je to nevinný video voskovávaný od Fyziho. A když já to koukám blíž, tak je hezký, že mají jako ten chobot, aby nebyli kontaminovaný, ale nemají sklíčka v těch maskách. Takže je ti to vlastně úplně k hovnu. Je tady hodně děr, musíme všechny prohledat. Tak to jsem fakt zvědavej, koho najdu jako prvního. Kámo, ten poslední, co to je, ty vole, jak se tam takhle chodí. Nějaký kápo, ty vole. Final boss. Není v těchto z těch dírách Dom skovaný? Tak snad ho nenajdou, ten si s tím dával docela práci. Lidi, tu trávu jsem si měl dát i pod sebe, protože mě to tady bolí všude. Je to fakt nepohodlný, ležím tady na nějakým kamenu. A vypadá to, že jsou tady někde kolem mě. Tak doufám, že mě nenajdou jako prvního. Tak drž hubu, vole, nemluv a nenajdou. Oh, oh, snad ne, snad tuhle skopku vyhraju. Pozor, je tady probouraná zeď, snad nikdo neutekl. Pojď se, pojď. Obejdi budu. Minutka, jako kámo, co si myslíš, že tam dělají, vole? Oni tam hrajou na skovku. Oni tam nepřišli, aby probourávali zdi. To je mezi nima nějaký Hulk, jo? Že tam zničí úplně jak nic, takhle jako velký cihly. A my jdeme dál. Pokud jdeme doprava. Kámo, to je taktik tým, ty vole. Hele, tady je vidět, jak to má... Jak má tu hadici k tomu obleku na suchej zip? Tam je humy, ne? Si myslím, tady je tak skovanej. Co jsi čekal, vole? Když se skoval úplně takhle debilně. Samozřejmě, že tě najdou jako prvního. A teď se budou dělat pokusy. Rektální pokusy. Bando, ještě jsem vám chtěl říct, že na mým Hero Hero probíhá až do konce roku soutěž a to o to, že tam můžete vyhrát zdarma 10x předplatný právě na moje Hero Hero a to už na věky. Mám na to totiž takový speciální kód, který když vám pošlu, tak už ho máte na věky zadarmo. Navíc tam je spoustu nových videí, teďka naposled tam třeba vyšlo hodnocení OnlyFans holčiny, kterou jsme měli i ve videu Donaty začínajícím streamerům, který vyšlo ve čtvrtek. My jsme to nevěděli, Libor to zjistil, takže jsme se na to mrkli a jako je to hodně otevřený OnlyFans, takže jsme to pro vás natočili. Takže na moje Hero Hero se mrkněte do popisku videjka a my pokračujeme dál. Podívejte se, hlídači už tamhle chodí a zatím si mě nevšimli. No tak ty vole, ty seš tam teda mega nenápadnej. Vemte si, že máte takhle ty krabice a on tam takhle čouhá a takhle se natáčí prostě. Zatím si mě nevšimli, je to dobrý, jsem za těma krabicema skovaný dobře. Ta skovka mě baví. Jestli se vám takovýhle skovky líbí, tak běžte dolů, klikněte na tačko. Kámo, tady kliknete na like, mně se to fakt líbí, ty vole. Ty skovky jsou topový. Oni se fakt skovávají, jako kdybyste řekli dítěti, tak, teď když mě nevidíš, tak já nevidím tebe. Lajku a dejte tady takový 50 000 a natočíme další, třeba ještě s nějakou hustější. Kámo, já si chci zahrát s váma příště skovku. Opravdu, ty vole, Fizi, Filipe, pozvi mě příště na tvoji skovku. Já si to chci zahrát s váma, no tak. Notko. Opatrně, tady tma. Jo, dejte bacha. Pozor, doprava se střeká. Tady by se mohl někdo... Jo no, to je takový dobrý point, ty vole. Jako pokud na tohle co koukají malí děti, tak možná byste nemuseli chodit úplně do opuštěných baráků, protože se pod váma může něco propadnout a, můžete, a může se vám něco stát. Nebo tam takhle vlítne, ty vole, tohle speciální komando a budou na vás taky dělat rektální pokusy, stejně jako na humim. Ale vám se to líbit nebude. Jsou tady, nesmím je slyšet, doufám, že mě nenajdou. Proč všichni mluvíte při tiskovce, když tam někdo je a snaží... Co to je?
Tady mi to nějak bliká, ty vole. Každopádně, proč všichni mluvíte, když vás někdo hledá? Vy máte být ticha, být skovaný. Prochází. Koukejte všude, koukejte na stropy. Stropy dobrý? Jako hrajete proti Spider-Manovi nebo co tu skovku? A koho tady našli? Našli tady, ne? Jak se tomu směje, ty vole, ještě holčina? Pre, já to mám naskriptovaný, nevyhraju 10 000, ne, chtěla jsem to vyhrát. Lidi, vypadá to, že hlídači už asi někoho chytili. No, upřímně jsem rád, že to nejsem já, protože... I když on to většinou vyhraje. ...že dnešní schovkou chci vyhrát. A dokonce už jsem dopředu nad tím tak přemýšlel, že jsem si sebou vzal fizzy drink, abych měl co k pití. Tohle je příchuť kola. A Kola není dobrá, kámo. Měl jsem to ve výklogu a... Nejlepší z těch všech, když už, tak je Tropical. Pokud byste chtěli jakýkoliv fizzy drink, tak zajděte do té nejbližší večerky. No, Já jsem prošel kvůli tomu, abych na to udělal ochutnávku. Polovinu večerek v Pardubicích a v žádný to nemají. Já se posilním, takhle si ho načnu. Jo, to je taky hodně nenápadný. Vemte si, že prohledáváte barák, všude úplný ticho a najednou se začne otvírat plechovka. A snad to dneska vyhraju. To mi uniklo nějak, že tam je sklep takhle. Neříkej mi, že tam je dom a že šel dírou místo po schodech. Tady je to celý za to hledí úplně. Tak můžeme zpátky. Jdeme jinak. Aha, OK, tak jo, přišel jsem na to, jak vyhrát skovku. A by the way, srovnej si tu masku, ty vole. Stačí, když pojete někam, kde je voda. Protože evidentně se tyhle ty hlídači bojí vody. Pojďte, jdem do křesla. Tady furt někdo chodí. Celý se klepů. Ale tamhle to vypadá jako dole. Martina je tři vykřičníky. Klárda s Luckou Kristýna. Kdo to psal, ty vole, na ty zdi? Pojďte to prohledat. Ale kámo, jako v první vteřině jsem si ho nevšiml, ty vole, kde by neměl bílý boty. Až když se začala hýbat. Kámo, ty tam, ty vole, se mohl dostat ještě někam do hlouby. Tam jsou nějaký dveře tajný. Prosím, ale moc se mi to dneska nepovedlo! Snad mě tady nenajdu, prosím. Kámo, seš moje želisko v ohni, já ti věřím, že vyhraješ. Dneska to musím jít, prosím. Jo, počkej, vole, on je v díře a nad sebou nic nemá. Já myslel, že prolez někam do sklepa, tam se ukryl. A on se jenom vlez do díry. To tak to už ti nefandím, to fandím Ohňanovi, ty vole. Tak to doufám, že vyhraje fyzik, kámo. Jdeme to prohledat, celý tady. Pokud tady, dohoda. Pakarastro. Tu tam díry. Patrně, můžeme dobrý, pokračovat. Všem dál. Pojďte, koukejte všude. Tady čisto. Dělej furt těma rukama, vole. Normálně tam mluvej a pak najednou jsou stichá, dělej rukama. Nice. Jdeme. Pojďte tady do té místnosti. Někde koukněte do té vany. No vole, hele kámo, teď to začíná být akční, ty vole. Fizi si pustil okrsek 13 a teďka bude dělat takový parkour, že ho v životě nenajdou. Ne, musím to. Aha, OK, tak to se možná přehnalo. Tak nic. Ale bylo by to dobrý. Co si děláš, legáci? Lidi, myslel jsem si, že aspoň uteču. Ach jo, chytili mě! Počkej, takže kdo tam zbývá? Už jenom dom, ne? A Vítě ještě vlastně, toho taky nenašli za těma krabicema. Prosím. Víte někoho? Ne. Vždyť se to, tamhle to se došlo. Hoďkuď. Díry? To mi opravdu chcete říct, že tu skovku vyhrál člověk, který má svítivě černou mikinu a jediný, proč vyhrál, je, že tady těm týpkům se nechtělo chodit do schodu? Tak to by na té střeše byl kdokoliv vítěz, ty vole. Až si tam svítí tím telefonem. Dávej si díry! Jsi před poslední. Možný. Můžete mi říct, jaký význam tam mají to, že nosí ty zbraně? Já chápu, že musí mít něco v ruce, aby vypadal jako armáda, ale kdyby mě aspoň třeba paintballky a nějak to označkovali, že prostě opravdu máš tu touhu se skovat, jinak dostaneš paintballkou prostě přes záda a zničí ti tvoje nový hadry. No, tak Vítě vyhrál. Zajímá mě jako, co se bude dít dál, jestli z tohohle toho fyzi vystaví nějaký univerzum, tak co to bude, ty vole? To jste nemohli nikam jinam.
Oh, lidi, slyšeli jste to? Vypadá to, že našli doma a ten byl poslední, takže jsem vyhrál! Oh, ale slyším, že jdou i za mnou a sakra, snad se nedostanou, ale nevím... Kámo, teď vyšli po schodech, ne? Nebo jak jsi tam dostal ty? Jak já bych se měl dostat dolů? Já nechci být chycený, když jsem výherce! Tak si nadržet hubu, vole! Ještě budu učit, jak se hra na skovávanou. Oh, lidi, vidíte to? No a teď pomáš dát přes prsty, vole, a skovat se na tu střechu. No kam mám utéct, já nemám kam utéct, ani jestli se vám tohle video líbilo, běžte dolů, klikněte na tlačítko, odběru tlačítko. Mě fakt zajímá, co z toho bude, jestli z toho něco vznikne, vyloženě, že prostě takovýhle to první nevinný videjko, ty vole, a potom úplně něco šíleného, že na nich dělají fakt ty rektální pokusy. Ale jo, mě ty skovky prostě baví, já jsem si to celkem užil, tohleto videjko. A co vy, chtěli byste reakce na něco dalšího, co Fize natočil, případně na co konkrétně? Nicméně, tady se určitě můžete podívat zatím na další moje videjka, taky se můžete mrknout na moje Hero Hero, kde běží soutěž a jsou tam pořád nový a nový tajný videa. A uvidíme se u něčeho dalšího. Mějte se krásně, užijte si zbytek volna a ahoj.